Bydlet v Praze, v ulici U Slovanky, znamená především mít metro lahví 5 minut od domova. Jak jsem říkal, mě cesta z metra trvala něco málo přes 5 minut, přímo před vchod tohoto cihlového domu. Moje jméno je Jarda Dvořák, jsem realitním makléřem a rád bych vám představil jeden malý byt, ovšem s velkým potenciálem. To je za mnou. Byt je umístěný ve třetím patře a jedná se o původní jednakákáčko se solidní výměrou, které majitel rozdělil na kuchyň s jídelnou a obývací pokoj. Jako nápad určitě skvělý, já to ovšem vidím přece jenom trošičku jinak. Co kdyby se z kuchyně udělala ložnice se šatnou anebo s pracovnou? No a kuchyně, ta se určitě vejde do prostorné chodby. A co se týká obyváku, ten by mohl zůstat tak, jak je. V docházkové vzdálenosti je kompletní občanská vybavenost. Ale co hlavně, je tu spousta zeleně pro chvíle oddechu a relaxace. Mimochodem, jak se vám líbila nabídka? Pokud ano, mrkněte na virtuální prohlídku, anebo mi rovnou zavolejte. Rád se s vámi osobně setkám. Mějte se fajn.